To byl Krištof, Sima a jejich hvězdáři. No a jestli si někde umí pořádně plesat, tak je to rozhodně v Jablonci. Tam totiž proběhl již tradičně benefiční ples a ten vynesl rovných 588 tisíc korun. Což je naprostá paráda. Z výdělku tohoto plesu potom podporují různé organizace, jako jsou základní školy, mateřské školy, nadace a nadační fondy. Takže velmi úspěšně propojená zábava s podporou dobré věci. Ideální kombinace. A to, že se plesu daří, dokládá i fakt, že letos vybrali skoro jednou tolik než v loňském roce. A to je výborné. Pozdravujeme moc do Jablonce a my jdeme zase na náš víkendový playlist. Teď to bude Erik Pritz nebo Calvin Harris. Právě teď. Na Hit Radio FM.